Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na velmi povedenou bitvu s Karnarvonem Action X. Pravděpodobně stále jednou z nejlepších osmičkových heaven. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klaimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klaimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Carnarvon Action X, uh, britský osmičkový těžký tank, uh, samozřejmě prémiový, protože to, co je nejlepší, prostě je prémiový. Pokud se nebavíme o desítkách, kde tady ten trend zatím, myslím si, že ještě úplně nepřevládá, Vosmičková uh, hevina, moje je teda tahletá, ale uh, na s kterým je tady ta bitva v Četě, má tady hezčí kamo, uh, keep calm and carry on, uh, tenhle ten stroj je velmi zajímavý, uh, nachá... uh, nebo já jsem na něj dělal video v sérii nejlepší prémiáky pokud na to nezapomenu, tak uh, v pravo nahoře vám vyjede karta a uh, taky jsem si všiml, že mi tady úplně nevychází obraz do rohu, takže to taky fixl, a, a já se zatím stále stojím, já si myslím, že jako tenhle ten tank je stále šílený kladivo, a, protože kombinuje velmi, velmi dobrý dílo, který nabíjí skoro nic, a, máte ultra vysoký DPM-ko, velmi dobrou pene, a, dobrou přesnost, dobrý handling, prostě dobrý britský dělíčko, velmi dobrý armor, věž je těžko probitelná, musíte buď vědět kam, a, kam střílet, Uh, samozřejmě jsou tady weekspoty, uh, kopulka, a anebo stačí mít jako prostě velkou pene, prostě to tam plácat Goldama, upper plate, takřka neprobitelný, uh, velmi tlustý pásy, podobně jako to má třeba Super Conqueror uh, se Space Armorem, takže s tím lustrem se dá perfektně sidescrapovat. A uh, celý takhle jako to do sebe zapadá uh, úplně, uh, úplně famózně. Uh, je to teda. Uh, jak už jsem říkal, s včetě. v četě. Tahle ta bitva je stará několik týdnů. Já jsem se, uh, já jsem na tu bitvu vlastně úplně zapomněl, že ji mám. A dneska jsem sedl ke kompu, říkám, natočím nějaký videjko, tak jsem si uh, prolít uložený replay a všiml jsem si tady ty pevnosti bez naději. Vzpomněl jsem si, že to byla vlastně velmi zajímavá bitvička, takže doporučuji dokoukat do konce a uh, nebudete litovat. Tak, uh, rozhodli jsme se teda, Najed na Mid, protože tady můžeme utilizovat uh, ten skvělý hold-down potenciál, který tady ten tank má. A vidíte, samozřejmě, uh, když vás trošku topí RNG, tak uh, netrefujete. Mohl jsem si možná trošku díl doměřit, ale v podstatě asi, asi jedno. Nairobi už tady stihl takenout nějakou ránu, uh, což, je, což, což je trošku škoda, ale mě se tady uh, zatím daří držet full HP a tady, uh, uh, tady krásně přichází na řadu ta přesnost, o který jsem mluvil. I když doměříte že jste opravdu schopni trefovat weak spoty, tak říkat čehokoliv do, já nevím, plácnu, 200 metrů, jakože 200 metrů vzdálenosti. A pak samozřejmě ta přesnost už není úplně nejlepší a tady... Ah, 725. No, Uh, prostě to dělá velmi dobrý, jste schopni trefovat weak spoty. Uh, 49 je ovšem taky schopná trefit weak uh, které je u tohleto tanku úplně celý zadek a samozřejmě 49 nemá problém. Uh, takže Nairobi tady dostal docela hodně nepříjemný nerv. Bohužel ta 49 tady doslova přeskočila uh, mojí ránu. No a uh, bouncelo mě něco za 640 ze spawnu, jinak Tady, tady ten mis, jsem moc nepochopil, přímě. To znamená, že Derpsučko sedí, uh, sedí na Kemper Postu. Uh, spolu tam, kde byl prostě na začátku ten ty grpé. Nairobi tady dostal Bohužel klipenzí od, uh, od Emila. Což je velmi nemilý, protože mě v tuhletu chvíli uh, umřel uh, za prvý jako super unikum Platoon Mate, za druhý Platoon Mate, který má akci X. A tady bohužel uh, jsem potřeboval asi potradovat nějaký damage. Já jsem, uh, můj plán byl teďka takový, že potřebuju zabít toho Emila a on nesmí nabít uh, žádný další klip, takže jsem od něj týknul, myslím, jednu ránu. Ta 49 mi, mi dala fail naštěstí jenom za nějaký, nevím, ani ne 400. -ky. Takže naštěstí a uh, se mi tady povedlo přes obrovský DPM, -ko, tohle stroje s adrenalinem, jste si všimli toho šíleného reloadu. Uh, zabít toho Emila. No a ten Tiger 2 se tady taky rozpadne jako velmi rychle. On je navíc ještě stokovej, nemá tam to dílo. Mířím na pás, trikuju ho, on má nabíječe v háji, munici v háji. Tady se snažím úhlovat, vidíte, že se snažím jakoby vždycky zakrýt trošku vanu, před, předstrčit přední kolečko, který, který rádo bouncuje. A ono to fakt někdy bouncuje. Každopádně ta bitva nevypadá vůbec, ale vůbec dobře. Uh, Skoro 3v5, uh, teďka 2v5. No a tahle ta bitva jako nevypadá vůbec, ale vůbec dobře. Já mám 3600 damage a teďka je zapotřebí si zanalizovat vlastně jak, jako co dělají enemy tanky, co mají za enemy tanky, kolik mají HPček a jak budu v této bitvě postupovat tak, abych vyhrál. Naštěstí a to jako teď Tenhle ten gamer ve Full HP IS6, i když celou bitvu dělal nic, tak tím, že má teďka v late gameu Full HP IS6, tak mi v té bitvě ohromně pomůže. Protože on tady může buď ten lightweight uh, ho bude fightit, tím pádem nebude fightit mě, uh, takhle v late gameu, v pozdních fázích hry, uh, je třeba nad týmejtem přemýšlet taky nad jako něčím, co vám dá čas, co vám dá čas jako střílet, co vám, dá, uh, co vám získá čas, aby nestříleli animáci do vás místo toho spojence, což se tady teď přesně stane s tím Lightweightem, Lightweight začne uh, fightit tu, tu šestku, Smasher mi dává failhečko a já tady přes uh, šílený DPMko vládnu zabít tu 49. Uh, předpokládal jsem, že mě týpek uh, začne objíždět tím pádem ještě předtím, než vyjel spoza toho rohu, tak jsem se začal otáčet, Přijelo tady derpsučko, opět posílá hečko. Uh, jako docela hodně hečkařů v této tý 49 kader psučko, uh, smaša. Každopádně klučina to tady neměl dobrý a já ho dopínám. A ta IS-6 dělá přesně to, co jsem potřeboval, aby dělal. On zaměstnává toho lejta. Tím pádem já tady můžu úplně v pohodě si odcouvat. Vím, že někde tady ten Tiger P, protože naposledy jsem mu dával ránu někde tady v těchto místech. Takže předpokládám, že na mě vyjede buď tady a nebo nebo tady. Nebo s tím smasherem tudy samozřejmě. No já už mám 440 HP jenom. Což pro mě znamená, že se teď nesmím nechat trefit od toho tygra. Pokud uh, mě on probije, jsem na H od toho smashera. Takže teďka bylo strašně důležitý mu tu ránu poslat dřív, než on stihne cokoliv udělat. Což, což se mi povedlo. Ta IS-6 zabila toho Lighta. Takže tady mi uh, v té pozdní fázi hry jako rozhodně hodně pomohl. A mám těch 450 HP. Smešter by mě neměl prostě plácnout héčkem. Prostě neměl. Uh, když víme, jak fungují výpočty Hček v této hře, nefungují, takže všechno je možné. Ale uh, nesmím se, musím to hrát hrozně opatrně, nesmím mu dovolit, uh, nesmím mu dovolit, nebo nesmím mu ukázat žádný místo, který by mohl probít hítem, protože hýty Smešera mají docela hodně velkou peně a tam bych jako už pravděpodobně umřel. Naštěstí ten komet tady umřel velmi dobře, že mi tady posloužil jako skvělej dead shield a smasher vystřelil, takže já tady jenom mm, použiju zbytek adra, dám si ještě ránu, pokud se nepletu, tak i ten kill Takže tuhle tu bitvu nakonec vyhráváme, bylo to 2v5 a nakonec i dva jsme přežili, ve dvou jsme tady umlátili zbylých pětanků. 4 kg 5600 damage 11 nabouncováno. Což není vůbec moc na, moc nabouncováno. Já když jsem ten tank hrál v této sešně, tak já jsem měl ale úplně běžně 2 až 3000 nabouncováno. Lidi neví, jak ten tank probíjet. A vy, když správně využíváte ten armor, tak fakt funguje. A ten. Uh, myslím si, že tenhle ten stroj nemá úplně Armor o když si vezmu takovýho Conquerora, normálně v těch 3 na 9, tak ten má určitě slabší věž a to je na 9. To je osmička. A vo vrchním plátu se ani nebavím, jo? Prostě tam je uh, devítkový Conqueror ze stromu, je prostě vodotěsný papír oproti tomuhle tomu. Uh, bylo to ten MK, válečník, uh, high caliber. 4 kg, samozřejmě velmi pěkný zárobek čtvrt milionu, protože prostě premiáček. Uh, týmová tabulka, já, já, jsem tady na vrchu, ta IS-6 něco, jako samozřejmě uh, na konci si nafarmil do toho lighta, uh, pak Nairobi, který tam měl hroznou smulu na tu 49 a pak, že se ho tam odchytl ten Emil a takhle ve třech máme, když to tak jako rychle spočítám, tohle je Bajok 9300 máme takhle ve třech a zbylí čtyři týp si mají do tisíce, nebo kolem litru, takže dáknou uh, klasický týmy, takže tohle by byl uh, Action X uh, stroj, který si myslím, že pořád v metě, že uh, obzvlášť v této metě, uh, v této tý, ultra heavy metě, uh, kde se fakt drtěj heviny, drtí se heviny s armorem, tak uh, kombinace vlastností, který má tady ten stroj, tak vám uh, přímo nahrává k tomu, aby prostě fungoval v té metě a fakt funguje. Takže tak. Takže až bude akce X v shopu, uh, jakože podle mě třeba někdy bude, protože už dlouho nebyl, tak bych na něm rozhodně zapřemýšlel, protože ten tank za prvý je zábavný na hraní díky tomu rychlému dělu, za druhý je prostě strašně silný. Takže tak, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud je, jo, budu moc rád za palec nahoru, doufám, že jste si odnesli nějakou třeba knowledge o tomhletom tanku. A budu moc rád, kdyby, kdybyste případně zvážili ještě adicionální podporu v formu členství, která začíná od 14.90 Kč měsíčně. Popisu odkaz, odemkne se vám spoustu výhod, jako třeba skoro 800 záznamů streamu. 800 záznamů streamu, každý záznam streamu má v průměru 2 až 3 očky. Nějaký ten content navíc byste si tam odemkli. Tak jo, díky moc, mějte se a do dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.